Zdravím vás, přátelé. Je právě 19:55 a to je ideální čas na to nahrát další YouTube video na kanál Osvobozená mysl. Dneska to máme na téma, proč se necítím dobře. A můžeme si tu odpověď říct hned na začátek a potom si to trošičku zanalizovat a rozebrat. Protože jsme odpojení sami od sebe, od naší podstaty. Od něčeho, co je v principu klidné, radostné, šťastné, naplněné. A pokud naši pozornost věnujeme něčemu, co takové není, a řešíme třeba problémy, které jsou na druhé straně zeměkoule, tak si ty problémy nevědomky tou naší pozorností, kterou tam směřujeme, přitahujeme k sobě třeba na chatu někde do lesa. Je to úplně jedno, protože ta naše pozornost je, řekněme, dlouhosáhlá. Překonává i hory. Hory přenáší. Takže zase můžete se vrátit pozorností sami k sobě, najít si vaši podstatu, třeba uvnitř těla, a s tímto se znovu sladit, naladit se na to, a postupně zase se dostáváte do toho stavu, kdy je vám dobře. A můžete pozorovat všeobecně, čemu věnujete svoji energii, buď v podobě své pozornosti, nebo v podobě své přítomnosti, anebo v podobě energie peněz, co podporujete. Což znamená, že si můžete říct a položit otázku, jestli třeba zaměstnavatel, pro kterého pracujete, jestli je v souladu s vašimi hodnotami, jestli náhodou svojí přítomností a pozorností neživíte něco, co byste, když byste neměli strach, tak byste to nepodstupovali. A ono se může v životě právě stát, že už vám to nepůjde dál. Tak tam je potřeba zase se sladit, naladit se na sebe a ta pozornost sám sobě vás tím životem zřetelně povede jinou cestou. Taktéž i si můžeme položit otázku, jestli to, za co utrácíme své peníze, chceme živit touto energií, tak aby to fungovalo dál, anebo tu pozornost a ty peníze z toho stáhneme a budeme to věnovat něčemu, co nám dává hlubší smysl. Naše pozornost je velice vzácná a pokud ji máme na naší podstatě, což můžeme nazvat na našem vědomí, tak jsme bdělí v té své přítomnosti, v tom prostoru, kde jsme. A taktéž to můžeme nazvat to vědomí, že je to světlo. A světlo můžeme přirovnat k něčemu, co je řád. A pokud my děláme vědomě jakékoliv činnosti, jo, že jsme navnímaní na to své vědomí, respektive sám na sebe, tak ten řád potom budete dávat do všeho, co děláte, do všech životních oblastí, což znamená i do vztahu, do vaší práce, do zdraví. A i taktéž by třeba někdo mohl říct, já se necítím tím dobře, protože jsem něco špatného snědl, tak tady tohle taky třeba, protože vy, když budete úplně bdělí, tak budete vědět, jestli ty věci vám svědčí nebo ne a nebudete je dělat z nějaké setrvačnosti nebo zvyku. A potom jste schopni v té přítomnosti toto i změnit. Takže můžete tímto i předcházet tomu, že vám třeba nebude dobře na fyzickém těle. Taktéž můžeme chápat, jako chápeme to světlo jako řád, tak můžeme chápat jako negativitu, negativní emoce a tu tmu jako neřád, jako chaos. A pokud my jsme ztotožnění s myšlenkami a absolutně ztotožnění s egem, tak jsme z principu napojení více méně na strach a na něco, co nás rozděluje. Jednak ale sami od sebe nás to rozděluje
a i od ostatních lidí a od okolního světa. Takže o to víc si myslíme, že jsme tou individualitou, kterou je potřeba zachovat a zachránit. A tímto, že jsme napojeni potom na strach, dáváme strach do všech činností, které děláme. A jinými slovy, tam dáváme právě ten chaos. Takže se potom třeba ani nevyznáme v našich vztazích, nevyznáme se sami v sobě a vlastně ve svém životě. Potom se můžeme dostat do takové záludné spirály, do nějakého takového víru, kdy dáváme pozornost jenom děsivým myšlenkám a děsivým emocím a může nás to hodně táhnout dolů. Tady je potřeba se z toho probrat a všimnout si, že ten život máme před sebou a tu naši kompetenci a tu naši pozornost zase soustředit na to, kde jsme teď a tady. Všichni určitě znáte Masaru Emota, který právě vtiskával ty emoce do těch krystalků vody a mohli jste na tom vidět nejenom to, jak ta voda je nějaká jako živá bytost, že reaguje opravdu na ty emoce, ale mohli jste tam vidět i to, že když tam byly vtiskávány emoce světla, řádu, jo, lásky, takže ty krystalky byly tak, jako jsou mandaly, že byly pravidelné a krásné. A když tam vtiskával ty emoce strachu, nenávisti, pýchy, žárlivosti a tak dál, takže ty krystalky byly právě rozborcené, jinými slovy, že byly v chaosu. Takže pokud chcete v životě se cítit lépe nebo dobře, tak se znovu nalaďte postupně na vaše vědomí, na vaši podstatu. Držte tam tu svoji pozornost a s tímto stavem potom vstupujte do běžného života. A všechno potom postupně začne zase mít ten řád a krásně vás to povede. Já vám moc děkuju, přátelé, že odebíráte tento kanál a určitě navštívte i webové stránky osvobozenamysl.cz, kde jsou různé informace a třeba můžete i požádat o odběr novinek. A mějte se krásně, přátelé.